prosím, dámy, pojďte sem ke mně. To jsou autorky, které nám tady pro tu nádheru, která potrvá půl roku, nádherného půl roku připravili. Já teďko předávám jedno slovo. Pěkný podvečer vám všem přeji a jsem hrozně ráda, že vás tady je opět tolik, protože pro nás je hrozně prýmá, že chodíte na naše výstavy.